Ty jsi říkal v podstatě, že Boboty se taky hrávalo v Plzni? Nebo hrával? Měli jsme tam jednu takovou disciplínu, kdy trenér Vrba koupil tenisky a ten, kdo bude nejrychlejší na tréninku, tak je vyhraje. Jo? Kdo myslí, že je vyhrál? Nevím, no tak čekal bych tebe, jakože jsi rychlostně já jsem vybavený. Se zrovna asi nějak jsem byl zraněný nebo něco, tak jsem nemohl sprintovat a vyhrál to David. A jsou to tyhle tenisky? Ne. Tyhle ty to nejsou. Fakt, jo. Po tenisky. No, normálně, a oni mě nechávali, oni tam bylo přímo na té tenisce, tam byla nějaká kartička jako ESO, ne? Jako, že jsme tenkrát chodili hrát karty, tak on právě říkal těm nejrychlejším, ať mě nechají vyhrát. Teda byl taky rychlej, ale tím nejrychlejším říkal, ať mě nechají vyhrát, a aby mi pak... Tak já jsem si celý trénink myslel, že jsem nejrychlejší, a pak mi dal ty boty s tím ESem, tak říkám, Ježíš Marek, si udělal ze mě trošku srandu. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.